Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, milá Marto. Hele, hele, bonbony tady. Happy birthday to you. No, ještě tak tady chodí, dáme si porcky. Trošku porcky si dáme, jo? A tady máme ještě takovýhle záležitosti. Takovýhle záležitosti. Takovýhle záležitosti. A fish sauce ještě je důležitá. Fish sauce, tady jsou samý sos. A tady vlastně sweet and chili sauce. Tak to bude. A hlavní šéf kuchař tady ještě. Kiwi, the kiwi man. Kiwi. Kiwi. Kiwi man. Kiwi žere Ozzy. A máme Georgia. Georgia, neboli Gruzínáček. Gruzínáček máme. A seš po jídle, ne? Aspoň kousek. To bude 9, jo? On bude dřív. Si jo, dačky snídaní, končeři, no, já hubnu, ale.